Ahoj všichni, konečně jsme se dočkali, konečně je tady první série sezóny 21-22, nový MVPčka. Teď jsem se s ním vrátil ze Zboxu, takže není nač čekat, jdem to rovnou rozkuchnout. Není to tak dlouho, jsem před Vánocema otvíral MVPčka 2000. 01, kde se nám povedl krásný podpis Romana Turka. A jsem zvědavý, co se nám povede tady. Samozřejmě cíl. A to je můj pes v pozadí, to si nevšímejte, to je kraválu. A samozřejmě cíl pro tenhle boxík je jasný. RCčko Trevora Zegrase. Samozřejmě, kdyby se poštěstila třeba podpisovka, i když ta je jedna k 20 000 balíčků, myslím. Takže to asi nehrozí, ale třeba podpis Gibsona, který je jenom jeden k 4 000, myslím. Bylo by to fajné. Každopádně, já jsem z těch novodobých MVPček od roku 2015 třeba. Tak vždycky, když jsem je otvíral, tak se mi ještě jako nepodařilo nikdy vytáhnout žádnou bombu, ale kvůli tomu ty MVPčka neotvírám. Klasický checklist nebo základní set má 200 karet, pak jsou tam nějaký SPčka a rokyčka. Zase nějaký retro anniversary karty, jak jsme v posledních letech zvyklí. A samozřejmě všechny karty najdete na Absolutu, co budou v nabídce. A začínáme dobře. Začínáme hned kachnou Max Comtová. Joel Farabee. Vzadu Ice Battles. Vyat Kalink. A to by mělo být teda rotíčko, pokud se nepletu. A akorát to tady není nikde uvedený, nebo nevím, jestli to nějaká special karta. James Van Rimsdijk. Ale první insect pasta. Before and after. Before and after. Kde jsem tady měl slívy. Takže si dáme pastičku. Pastičku do slívy. Pasta la vista, takovej. Připomínáme to na karty. Taylor Hall. Pierre Dubois. A Anthony Panarin. A tak to vypadá, že ta Ice Battles se bude v každém balíčku. Každopádně Elias Pettersson, Oliver Bjorkstrom, Jack Hughes. Vzadu teda Ice Battles, Martin Čas. Josh Anderson, Robby Fabry, Jack Hughes, jo, to je SPčko, takže první SPčko. Jack Hughes teďko po Vánocích ve třech zápasech, myslím, 8 bodů. Docela se rozjel teďko chlapec, tak snad mu to vydrží. Cam Atkinson a za Camem Atkinsonem máme Stormyho. Maskoti. A teď mi to úplně mi to připomíná foilovou kartu z Magicu, prostě tady to. A neříkejte mi, že ne. Maskoty jsou pecka, no.
Ale fakt by to teď úplně připomnělo foilovou kaktus magiku prostě. Zajímalo by mě, na co budou tady ty karty Ice Battles, kde máme Travise Konečnýho, Alex Killorn, Josh Bailey, Rasmus Dahlin a Silver Script, Joel Eriksson, Sean Monahan, Shea Weber a Martin Čas. Ještě žádný golman. Mark Stone, zadu Alex Touch, no Battles, no a konečně Kevin Lankinen, první golman, Kuzněcov, a tady rokíčko, Garrett Pillon, a tady je ta teda retro, anniversary Braden Point, tak ty vypadá docela slušně. Nebo to není anniversary? MVP Watch? No, byť asi anniversary. Brandon Point. Alex Touch a Jan Gurdy. A Matthew Barzal. Patrick Hornquist. Quarantanen. Jack Eichel. A 25 se nám povedla. Superscript Nikolaj Ehlers. Tak škoda, že to nebyl třeba golman nebo někdo z Anaheimu, ale to je snad poprvé, co jsem vytáhl 25 z boxu. Takže super. A Filip Danau, Jamie Benn a druhá kachna Richard Rakel. Mackenzie Blackwood, Ryan Getzlaf, Marc-André Fleury, ještě za Golden Knights teda. Vzadu Jeremy Swann, Ice Battles. A Tom Wilson, Brock Nelson. A Radim Zohorna na rokíčku, výborně. A za Radimem Mark Scheifele, Heart Attack. Takový hodně refraktorový jsou ty insekty letos, to předtím nebylo, si myslím. Vypadá to skoro jak třeba karta z Atomic 98, to jak se jmenuje ta paralelka, to si teď nespomenu, ale taky se takhle blízká celá. Denis Gurianov, Dylan Kozent, Pavel Bunčevič, Sean Monahan, Ice Battles, Marcus Foligno, Claude Giroux, Pius Sutter a Thunderbook pro Tampu maskot. Maskoty si asi určitě se sbírám. Takže fakt mi to připomíná Magicy, ty karty. Ilya Sorokin, Jussi Saros, Nathan MacKinnon, SPčko, Seth Jones, Silver, Cyrilly, Max Domi, Ozach Peraj s tomhle krásným Drez Wild a Landis Cook, Ice Battles. Hart, Viktor Hedman, Sebastian Aho a Brian Rust,
retru, nebo jak se to jmenuje ty karty. Zacherensky, Thatcher Demko, Charlie McAvoy a Shea Weber. Thomas Chabot, Marianne Johansen, John Klingberg. A je tady kluk můj. Trevor Zegras. Takže jo, první cíl splněn. A Trevor Zegras je doma. První karta. Mladíčka. Z Anaheimu první ve sbírce, takže super, super. A Silver Medumba. Další karta Jakob Silverberg. Adam Fox a Jordan Bennington, Ice Battles, takže už chybí na řadovce jenom Gibson, myslím s Kachem. Ryan Strom, Alexandro Romanov, zádu Ross Colton, Ice Battles, ne, Adam Henrik ještě chybí, Dominik Malík, Daniel Nurs a Before and After Erik Karlsson. Vypadá skoro jak Johnny Depp. Tak Sovečkin. Brylandes Cook, Bennington, Steven Stamkos jako SPčko a další Magic, Sparky the Dragon, Islanders. Josh Norris, Filip Zadina, ten teď chudák seděl na tribuně. A doby Fabry na Ice Battles. Snad se Filip ještě rozjede. No. Travis Konečný, Barzal, Logan Couture, zádu Tory Kluk, Sam Ranheit, Jonathan Mushrow, Rube Hintz. A tady mám nějakou zlatku. To je malé přerušení, omlouvám se. Každopádně jsme skončili u Matthew a Barzala na zlatý anniversary kartě. Většinou mají ty karty, teda jsem myslel, že limit. Tady ta limit nemá, nebo jsem slepý, ale nevidím limit. Každopádně pěkná trefa. Islanders. A nám zbývá posledních pár balíčků. A začínáme Viktorem Olofssonem. Patrice Bergeron. Quinton Byfield na rukíčku. Panarin na anniversary. Tukarask. Kevin Hayes. David Pastrňák a Josh Anderson Ice Battles. Tomáš Hertl, Nick Ritchie, Borvát, Dustin Brown, Silver, Connor Halibak, William Nylander, Evgeny Dadonov a Alex Ovečkin na Battles. Teďka svádí boj i na kluzišti s Leonem Draisaitlem o první místo. Krále střelců Kevin LeBlanc, Clayton Keller, rokíčko Jacob Brisson, zádu John Gibson, Ice Battles,
John Gibson dokonce SPčko. No jo. Matt Dumba. Dustin Brown. Jakob Markstrom. A další insertík je Andrej Vasilievský. Before, after. Nick Suzuki, Mika Zibanejad, Kyle Connor a další Magic, Stanley C. Panther, takže maskot slaviny. A Johnny Goodrow, Connor Brown, Andrej Bukarovský a Panarin. Můžeme tři balíčky. Carlson, Blake Wheeler, PK Saban, Jake Gensel, na SPčku. Máme tu dalšího Magica. A je to Nordy. Z Minnesota Wild. Tak to je super, nečekal jsem, že jich tam bude tolik. Těch maskotů. Ale myslím, že už je to pátý. Tykvaniček. Kirby Dach. A Ryan Strom. Alex Pietrangelo. Alex Ovečkin checklist. Na zem kadry. Brady Tkačuk. Anniversary. Ehlers. Justin Falk, Patrick Laine, Kim Atkinson. No a poslední balíček. Poslední šance na podpis Gibsona. Tyson Berry, William Carlson a Jeremy Swain na rokíčku. Tak to je taky super. Patrick Kane na silveru. Igor Sarangovič, Mike Hoffman, Filip Forsberg a Alexander Romanov. Ty jo, jsem tím tak přemýšlel, že se musí ty boxy dva. Oh. No, to je jedno. Na absolutu to bude spousta karet. Kde si můžu doplnit ty, co budou chybět. Každopádně povedlo se. Tam už kus málo golmanů. Málo golmanů. Ale nevím teda, k čemu jsou ty Ice Battles karty. Každopádně se mi povedl Gibson aspoň, když ne na řadovce. Pojď se na ní Swain, který se povedl i na klasickém rokíčku. Pak čtyři karty anniversary. Jedna zlatá. Nějaký silver skripty, každý, pět silver skriptů. A co se už sem povedlo, je SPčko, Gunsla to ani ne, Stamkos. Ale rokyčko trochu rozgra se rozbírky, z toho jsem hodně nadšenej. A rokyčko Radima Zahorny. Jiggy Hughes ještě. A potom tady ty fashion inserty, blízkavý. Pastrňák, Vasilevský, Carlson a Scheifele. No a tady ty Magicy. Pět Magiců. A 25 se povedla Nikola Ehlerse. Myslím si, že za ty peníze, co tenhle box stojí, jako je to super otvíračka. Takže všechny karty uvidíte na absolutu, ještě dneska asi. Video za chvíli na YouTube a mějte se krásně a někdy příště zase u Magiců třeba čau.